Tak přece jenom pojedem, jo, Roman. Pavel má hlad, viditelně. Já mám jídlo u sebe, že to je dobrý, ale ty to máš horší, no? Pak ty vošklivý. Ale dělej jako, že něco děláš. Ty vole, to je vozovej park, vole. Já myslím, že si budete povídat, ty vole, já to zapnu, ty vole, všichni zmaknete. Dělejte jakoby nic, kluci. Já budu natáčet, dělejte jakoby nic. Přirozeně. Já si budu dělat selfiečka, vole. To je prostor, ty vole. To bylo nějaký měřítko. Ty vole, to je jak u mě na chodbě. Ale já tam dám takhle nohu, já tam dám nohu do té chodbičky. Dívejte se, jo. Diváci z IOTube. Pak to tam, hele, na dvě nohy je to, jo, šířka, tak, takže, bylo to takhle, jo, porovnáme, teď, Roman, jo, počkej. Dělej jakoby nic, musíš dělat jakoby nic. Dělej jakože nic, perfektní, jo, a tohleto nebylo součástí občerství, to má od doma, od Marky. Jo, hele, ta postel vypadá zač takhle, ta vrchní, jo. Hele, vypadá, že je normální a najednou... A, abyste to takhle viděli. Ajajajaj, takže levá noha bude ve vzduchu. Aha, dobrou chuť. Dobrou chuť. Sousedí, dobrou chuť. Ale nálada je dobrá. Ten vršek je ztrácený, víš? Nekrouťá. Nálada je dobrá. Pojď natočit Pavlíkovo slimáka. Má náhledně slimáka. Jak jsem předtím zaslech, tak jdu natočit toho slimáka. Kde je slimák? Náhledně, vole. Je. Tady někde, vole. No, já mám fobie. Tak pojdu. No, já jí šakně, já jsem sice pracoval všakně, ale... Ale jako necítil, že ne, vidíš, vole, tady druhý les, vole. Ty vole, fakt že jo, ty vole, kde jsi to měl garážovaný, vole? Tam byl zovní z tý helmy. Tak to je dobrý, že to...
spojovat. No, jestli jsi natáčel, tak takovou tak pěti. Slyšel. Usvědčují ti materiál a jdou zpátky. To je nápadné. Naložej na vlak. Já už nemám kurty. No. Počkej, to byly jednorázové. Tady nás nasrali, jsme Tak už se to roztrhalo, jo. No, jasně, že to až bylo. Já bych bejt tebou, teď tam dal to vyprší právě přes noc, víš. To je ideální stav, no, když se vyprší přes noc. To bude mokrý. Zase nebude koupání v řece, vole, zase to bude kální všechno. No, ale pršelo teď rozumně. No, ale si to teče, ten veškerý to, že? No jo, ale ne, jasně, to bude. Co, ale to
chlapi jsou jenom, když tečou provazy. Dáme si go? Ne.
liga. Byla to zase točíš, veď. Ale kluci, dělejte jako by nic. Tak jako by nic, to děláš to. Kule jsou toho 3 litra, vole. Nalej. Tvojí ženě jsi říkal, že tady vůbec nepiješ, veď. A ty jedno pivo, my jsme tak unavený. My jsme tak unavený. Ty jsi včera dobrý právě, že jedinej čas. Je to jiná. My máme vlastně o hodinu víc. Ale ty jsi včera fakt asi neměl jedno pivo. Dvě piva jsem měl, že jsem si léně. Včera. A způsobník si byla spořebří. Byla jsem tam chlad. Já musím jít odevřít, vole, dveře. Já musím odevřít dveře. A najednou Pavel se zvednul, telepáč, vole, se zvednul, odevřel dveře a šel cát. A už se nechal odevřít, já jsem šel cát. Ne, přišli. Já jsem šel cát. Ne, vedle hosti. Proč si tamhle natočíš, vole, jacquere? Mám tam i jacquere, dá. Jeden a kové, vole. To mi, já... A sebe je takhle taky teda vám, otoči to i sebe. Dobře, já bys neřekl. Jak byste neřekli, i sebe, bříško takhle malinko. Merida je drahá, Merida je drahá. To by Lenka koukala, ty vole. Nevadí tam ještě ten štít, když ho mám takhle, já jezdím totiž s otevřeným. Ne, neviděl, není vidět. Dobrý.
A Miláček je schovaný.
Transátko. Už to myslím, že tam jsou jenom jakoby... Tak jedině dvě transátky. Tady jsou jaký Češi? Všude jsou tady na druhé straně. No. Má nový VF. No, asi ne. Sám z Estonska, ty vole. Pekelná, hele. Samí Češi. Tak kluci, nezlobte ho. Nezlob, tak tam vlezte, vadila. A tam jsou dvě nebo tři autodílny. Tak tam je jedný je klempíř a ten mi, protože kluk taky, když mi se tebe byl kluk, prorazil bandu, tak ten jde. Jenom žádím, jak máš přesně tak ten rok, tak ho vřídí teď už. No vidlí. Vidlí. Ta holka, co to měla přede mnou, ta Němkyně, tak asi někde položila. Němkyně. Němkyně. Tebuji se. Přesně, jak to říkáš. Viděl jsi se tady někoho mračit na nás, ty vole. A od tebe koukám jednu. 36 korun. Jednu za 5 korun. Pojď bych jít, to měl kupovat, ty vlastně. To tady rozhazujete prachama, co? Tak jde Pavlovene, když tam jde kluku. Jede tam? No, kam jede? No tak si jede. No tak není co řešit, to si jede. A co to je, tak ti dám něco? Ne, chci nic, prosím. Ale tě neřeme jenom, prosím tě. Vůbec to neřeš. A těho pivo. Pivo. Ten Farka, když jsme ho neviděli. A věc jsme nezastavili. Nezastavili i v tom dešti jsme nezastavili nahoře. Kde? No to nahoře na Funál. Jo. Nahoře. Přímo na horizontu jsme nezastavili. No tam není nic vidět z toho horizontu.
Ale zastaví tam, tam stáli, jako bys... nás zdravili. Ty, tam stáli dva motorkáři nebo tři a zdravili nás a my jenom projeli. No, mám pocit, že jsme pospíchali o tempu. No, to jsme, jsme byli, jsme měli nějak špatnou čas. Takhle nás byla takta. No jde to blbě, já měl taky to samý, ale klobásu v tom blbě se to odbíral. Dělejte jakoby nic, kluce, jako bych tu robil. Jako bych tu robil. To je vedro, ty vole. To je vedro. To je vedro, abych si šel koupat, vole. To víš, jo. Studovali celou dobu, vole. Kapoerem. Studovali, já jsem se teďkom koukal. Kroupíš. Jsi doma, hraj. Jsi doma, jsi doma. Dychlofen. Dychlofen. Nepostřelný. To je nepostřelný. To jsme kolikrát po mě stříleli, vole. Můžeš mi fotit, Martin? Jo, jo, jo. Jako vůbec
Je léto, Pavle, vole. Ty vole, konec červen. Černo. Dělejte kluci jakoby nic. Mhm. Dělejte kluci rychlejší. To ty hladíš, nebo... Vydejme, co tam bude vypadat. A já budu vypadat.